Dobré ráno, už dnes po druhé se společně učíme stát se vinařem. Já dneska na vlastní kůži si to zkouším, už jsem i vybaven. Mám nůžky, správný úbor, holinky i tričko, jak má být. No a vedle sebe hlavně Iva, který mě celý den školí a bude školit a naučí nás, jak se z hroznu stane víno postupně. No a jak na to teda? Tak jdeme na to. Prvně musíme zjistit, jestli hrozny jsou zralé. Jak bys to poznal? Tak já bych ochutnal. No tak. To určitě. Můžu? Jasně. Dobře. Z bobulku je zralá. Aha. Mocně výborná. Výborně. Já ti nevěřím, že zralá. Tak na to mám tady refraktometr, abys mi to změřil. A ukážu ti, jak vlastně vezmeš bobulku. Ty si mě zkontroluješ ještě. Jasně, já si tě zkontroluji. Vymáčneme tu šťávu vlastně na ten refraktometr. Přijel jsem z Prahy, viď? Zavřeme. No tak Pražákům věříme částečně. Teď se podívej na tu normu stupnici, kolik to má cukru. Zaostří si to. 22. 22, může být 22, což je pozdní sběr. A to je v pořádku. To je v pořádku, jasně. Krásný cukr, takže jdeme sbírat. Takže můžeme sbírat. Jasně. Dobře. Takže nůžky máš, když to bude sbírat, tak si dáš pod to kýblík, aby ti vypadal hrozen, vypadal do kýblu, aby nespadl někde mimo. Vezmeš si ho do ruky a ustřihneš. Samozřejmě bez listu. Dáváme tam jenom hrozny, žádné listy. Tak můžeš, nečekej. Tak já se pustím do práce, když tak mě kontroluji, jestli to dělám správně. A mezi tím můžeš nám představit teda vinici, na které se nacházíme. Tak jsme vinici ve Vracově, trať Klínky, je to jedna z našich prestižních tratí, kde se rodí šampioni. Šampioni proto, protože odsud pochází vlastně hrozny, z kterých jsme vyrobili šampionu salonu vín České republiky, a to celkově třikrát. Je to Rulanda Bílá, Chardonnay a Rizlingnický a jsou to typické odrůdy, které právě patří tady do téhle bzenecké oblasti a srovna do trati vlastně Vracov Klínky. No zatím dobrý, ale musíš postupně, abys nenechal žádné hrozny. Jo, já se tím vybírám ty snaží, kde mi to není líp. Musí se pozbírat všechny. Možná špatně ještě. Vyně si může jít dřepnout, protože pak je to lepší vidět ze spodu, co tam ještě zůstalo. A už to vidíme, tady je toho spoustu. No, to je ono. Jaké konkrétní víno my sbíráme teďka? Teďka sbíráme muškát moravský, protože je vlastně de facto počátek září, kde dozrává tato odrůda muškát moravský. A je to odrůda, která je vyšlechtěná tady nedávno v Polešovicích. Je to kříženec, muškát Otonel a Prachtraube. Krásná moravská odrůda, vynikající z toho hrozny, vynikající burčák. A je to jedno z nejlepších hroznů, které jsou na jídlo. No a samozřejmě z toho taky krásné víno potom. Na jídlo jsou úplně výborný. Na co si musíme dát pozor při pěstování vína? Obecně. Obecně? No tak toho je strašně moc, to si řekneme až potom ve sklepě. Teď je důležité, aby si tady neucvakl prst. A trošku jsme zrychlili, protože už nám utíkají. No, jo? Je faktem, že se možná přesuneme s vínem, které jsme nazbírali dál a podíváme se na to zpracování za chvilečku. Souhlasím. Zatím by nám to šlo? Díky, Ivo. Jo. Tak zatím.